vás srdečně zdravím, tady je Radžen Pranapaty a vítám vás v siderickém kompasu na měsíc duben. Duben 2018. Siderický kompas je pořad, ve kterém se podíváme na to, co budete řešit v měsíci dubnu pod vlivem svého slunce, které stojí v jednom ze 13 znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Mnozí z vás už ví, jakým způsobem pracovat se siderickým kompasem a jak si doplňovat informace i v průběhu měsíce z jednotlivých pořadů. Někteří z vás došli k tomu, že si vybrali tu a tam pořad podle své chutě. Z nich si právě doplňují ty střípky do věšteb, které publikuji pro ty jednotlivá znamení. Když jsem se ladil na měsíc duben a o čem pro nás bude, tak mi chodilo, že se vlastně podíváme do tématu komunikace, jakým způsobem komunikujeme se světem. A řekněme, že ten výklad, který si dnes vyslechnete, ve vás má vytvořit prostor pro to, abyste komunikovali jinak než doposud, možná víc ze srdce, aby tam nebylo tolik odmítání, aby tam nebylo tolik uzavírání. Možná u někoho bychom mohli říct, že přehlíží určitá pravdivá sdělení, která se kolem něj vinou. A mně přijde, že pro ten duben bude hodně důležité být opravdový, mluvit ze srdce a z pozice otevřenosti, nikoli v uzavřenosti, kde pak bojuju, z pozice všeobjímajícího soucitu, a zdá se, že někteří z vás budou ukončovat velmi bolestivé věci, co se týká vztahů. Že to, o čem hovořím, není nutně, že musím hovořit v klidu a v pohodě, ale že vlastně vyjádřím konečně i to, co mě jako příkladu bolí. Já bych siderický kompas pro měsíc duben přirovnal otevírání konzervy, ve které ještě nevíme, co bude. Ale víme, že bez otevření té konzervy to nezjistíme. Pro někoho to bude takové to otevírání nožem a pro někoho z vás už třeba skutečně tím otevírákem, v závislosti na tom, jak daleko jste se vzdálili své vnitřní pravdě, jak daleko jste od té otevřenosti, nakolik je tam pravda, odpuštění a nakolik tam proudí kvalitní komunikace. Já cítím, že takhle to stačí. No a teď už si užijte svůj výklad. Vodnáři.
Když jsi byl malý. Tak si často pobýval v zahálce. Věřil jsi, že můžeš vyjít do světa v klidu a v pohodě. A můžeš vyrazit i na další cesty v klidu a v pohodě. Věděl jsi, že jsi statečný a že se dokážeš ochránit. Cítil ses vzdělaně, jistě, sebevědomně. A dnes, když víš, že už všechno víš, že není nic nového, co by ses mohl dozvědět, tak se v klidu pokloníš tomu, co má větší sílu, co je větší než ty. Pokloníš se i všemu, co je pomývé. Pojď, milovníčku, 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 ukážu ti, něco velmi zvláštního, něco velmi svůdného, něco velmi uctivého. Nenechám tě v područí velkým věcem. Vytáhnu tě na nějakou pěknou cestu. Nech se vést. Cítíš to? Cítíš tu krásnou, čistou energii sebevědomí, sebelásky. Ten respekt, který k sobě máš. Vnímáš teď klid a ticho uvnitř sebe. Jak by ses cítil, kdyby jsi byl úplně naplněný, kdyby si dosáhl toho, co jsi chtěl. A kdyby ses tak cítit mohl, změnil bys nějaké přátelství ve svém životě. Odevzdal bys nějakou urputnost a pracovitost. Měl bys k tomu dost síly. Stanovit ty hranice. Dokázal bys mi pomoci v mé chudobě a v tom, jak se cítím. Věřím, že mi dokážeš naslouchat. Dokážeš se mnou rozmlouvat. Nečekej, až najdeš ten správný a jediný a dokonalý nástroj a správnou a dokonalou lásku k sobě. Vždyť máš šanci najít si někoho k sobě, najít si někoho ke své osamělé duši. Jsem tvůj pomocník,
tvůj opatrovník. Jsem pomocníkem. A jsem v ústraní, že vím, jakou máš sílu a sebevědomí. Vlastně vyčkávám. Vážím si toho, co právě teď děláš pro druhého. Jsi skutečný bratr, skutečná sestra, skutečný přítel, skutečný milenec, skutečná milenka. Klaním se tvé velikosti a obšírnosti tvé lásky a hloubce tvého citu. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansury, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázlí patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše Bachulová, Jana Vedlichová, Hana Voková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Kata a Anna, není patroni. Děkuji pěkně.